Strana dvě, prázdný kruh, třetí cvičení. Přečteme si zadání. Spočítej, napiš čárky a napiš čísla jedna, dva. Tak, co mám počítat? Aha, Tady jsou obrázky, aktovka, kaktus, červená pastelka, kniha, sáček na věci a tady je obrázek, takže budeme asi počítat tyto předměty na tom obrázku. Takže začnu aktovkou. Tady vidím jednu aktovku, tady vidím druhou aktovku, jedna, dvě, takže mám psát čárky, napíši jednu čárku, druhou čárku a číslo dvě. Napsal jsem dvojku. Jdeme na kaktusy. Kaktus. Na okně. A ah, tady je kaktus, tady. A Matýsek se za ním schovává, vykukuje, mává na vás. Ale ten vidím jenom jeden. Jedna čárka, číslo jedna. Jedeme dál. Červená pastelka, tu vidím tady. A zase jenom jedna. Jedna čárka, jedna. Kniha. ta to je zavřená, ale tyhle dvě taky jsou modré. Jsou otevřené, ale to nevadí. Je to kniha, je to kniha. Dvě knihy, jedna čárka, druhá čárka, dvojka. Tak a sáčky na vězci. A ty vysí tady. Jeden, druhý, dvě čárky, dvojka. Tak. Našli jsme si celé cvičení 3 a vy to jistě dokážete sami.